Hrajeme hokej. Oh, mám ráda hokej. Za koho hrajete? Za Philadelphia Flyers. Vy jste z Philadelphia, pánové? Ne, ne. Vlastně ani jeden z nás. Hoši, a máte všechny zuby? Jo, mám všechny, kromě. Je. Oh. Chceš je zkusit? Jo, tak jo, ukaž to. Vypadám se kštěm. Chceš si to se mnou rozdělat? Páni, ona v nich vypadala líp než ty. No, a je. Děkuju, děkuju. Come into the club, all the girls in the back of me. This ain't football, why the fuck they trying to tackle me? Really? I peed.